Strana 9, před třetím cvičením je další žlutý rámeček. Připomíná nám co pak? O několik více přičítáme, několikrát více násobíme, o několik méně odčítáme několikrát méně, dělíme. Takže ještě jednou. O několik více přičítáme, několikrát více násobíme, o několik méně Odčítáme a několikrát méně dělíme. To bychom si mohli zapamatovat a půjdeme na třetí cvičení, které nás v tom určitě procvičí. Přečteme si zadání, vypočítejte a doplňte chybějící údaje. Ačko. Martin přečetl 12 knížek. David přečetl šestkrát méně knih. David přečetl mh, musíme vypočítat. Tak co je tady důležité? že Martin přečetl 12 knížek a David přečetl a tady to je šestkrát méně. Ne šest, ale šestkrát méně. Krát méně. Dělíme, takže 12. 6krát méně děleno 6 rovná se 2. David přečetl dvě knihy. B. -čko. Kristýna měla 42 koruny, Aneška měla o 6 korun méně, Aneška měla. Takže důležité. 42, Aneška o 6 korun méně. O méně znamená odčítat. 42. Oméně minus 6. Rovná se 36. Takže Aneška měla 36 korun. Lukášovi je 9 let, jeho tatínek je 4x starší tatínkovi je tak schválně. 9 let a tady je důležité nejenom 4, ale 4 starší. Co to je? Starší. Ano, to je čtyřikrát více. Takže devět krát více krát čtyři rovná se 36. Tatínkovi je 36 let. Myslím si, že jsme se nespletli, ale pro jistotu ano, jsme to zkontrolovali. Takže ještě jednou. O více sčítat. Krát více násobit. O méně odčítat, několikrát méně dělit. Budete si to pamatovat, já vám věřím.